Takže čau čau lidi, to bude další video dnes, nebylo další video, ale teď otevřel si svoji čestku, Tom Golden. Tom Golden, nevím, co mi za to rovnou schodí na kurbrou, jeden kravalky je. A dneska Tesla, takže už jsme za 5 gólů, jo. No. A jedna Golden často. 225 gólů, dobrý. 3x Knight. Dneska Bomber. Dneska Mortar, 4x Fireball. Jako jo. Nestěžuju se. Nevím, jo. Elektrovizarda z tlačistky. Takže jdeme na první zápas. V ringu to rozděláme. I kofé. A jo, bude to na napadnitku. Bude to těžší. Vidíte tu na mámu druhou rumu. Dobrý. Jo, a ještě tady jenom, že mám minimum na 10. Včera jsem se upgradenul. Bomba, bandytka je moje docela oblíbená. Thank you.
das drin. Über das ab. Also, Google. It's a little just. Need to do the drone, okay. Napište mi v komentu, jestli mám streamovat v sobotu nebo ve čtvrtek nebo zítra. Já o hodně sám nemám ještě. Já blbě. No to hážu. Ráno nám máme do. Vybere, můžu dát byl. Dabl. Dobrý, zkusím si dneska už tebe to další video do té do té elektrovalej. Já už jsem tam byl, takže já mám to snad to hledí. Jo, dneska se jdu. Tady skarbu. Užijte, kvůli tomu, si dal dozadu, a tam mám provizor, a tam na zad. Tak jo, mohl už tohle vyhrát. Tak tohle to takhle už máme, s mojím novým řeč. Užijte, mě bych tam dělat ty dvě hodně, mám, bože. Musím se šetřit pohodlně na to. OK. Dvě horde. OK. Jde se toho. A hodně. Čili firmou. Nebo tady to. Hello. No, it's bouch. Я просто опять чесат. Proč to dělá epic čas chvíle? Proč 650 kusů do firmy kopíš? Dokorát ještě aby to zapnul a nekáč.
Nem vazio. Tudo rolando no peco. Quando eu vi o Nemio na peco. What the fuck? Nada de vídeo. Não me salvando por estado. Cara de mascar, né? Tô avisando. Tô avisando. Dajazyku! Elektrowizoria. Tak. Abo. Dobra się będę chory. Daj się dobić. Daj się dwa kury bić. Daj się dwa kury bić. Ještě, ještě aby se to vybilo, co? Je to nepěkné. Tak. Dramatiky. Kupujeme si zap. Dobré ligy. A bum. Už by mohla jít do toho taura. Ne, ale to je to furbol dám. Bude tam něco líp. Oh my god, to... No, kamu, na. Tohle když nevíde, tak nevím. Nevadí, je malá. OK. Jo. To je Aha, tečka. Takže tohle by už a zase mi počal. Dobře, že se to video líbilo. Já točím, tak budu otvírat tady tu trohličku. Pokud by tam dáte tady aspoň 10, 20 lajků, to zvládete. Please, takže zase udáš hledáče, čau.